Depo je, prosím vás, průběžné. Depo se nejezdí jako na žádných závodech. Závodníky první vlny. Depo se nejezdí jako na žádných závodech. Vezmete si vlastní střivu, dojdete na kraj depa, sednete na kolo, vyjedete na kolo. Jeden se směrem na jednici, střivlovicí dvě otočka zpátky. Další věc, běžíte čtyři okruhy, to je 5 kilometrů. Vždycky, když vybíháte do dalšího okruhu, berete si šňůrku. Budu vám nabízet šňůrky hnědé až oranžové. Vy si berete hnědou. První kolo, druhý kolo hnědou, třetí kolo hnědou. A když půjdete do posledního, vezmete si oranžovou, aby jsme věděli, že nám jdete do cíle. Když budete bíhat do dalších kol, depo je průběžné, jdete kolem brány. A bylo odstartováno, první vlna hlavního závodu 23. ročníku Moravsko-Budějovického triatlonu a na závodníky prvním úseku čeká 700 metrů bazénu. Závodníky druhé vlny, aby se okamžitě dostavili učení do prostoru bazénu ke startu. Pan Kuchařík, třetí pan Zlatický a všichni. Deset, 21. A máme to tady, byla odstartována druhá vlna hlavního závodu 23. ročníku Moravsko-Budějovického triatlonu. Takže první závodník druhé vlny opustil bazén, takže se připravíme. Nepotřebuju.
počkej, tak...